Honzo, ty jsi první člověk, který ten film viděl v jeden den dvakrát za sebou. Můžeš ty dvě porovnat? Měl jsem možnost vlastně se zaměřit na trošku něco jiného. Můžu říct, že to tak 25% věcí jsem tam viděl jiných než to navíc, než u toho, co jsem viděl při tom prvním. Bylo to pro mě velmi intenzivní. Mnohokrát jsem měl slzy na krajíčku a spoustu věcí jsem si u toho zase měl možnost uvědomit a podívat se na to, že to lze dělat i ještě jinak. Zaujalo mě, jak mě to okamžitě od první vteřiny vtáhlo do toho děje a vyplivlo mě to na konci. Vždycky, když se stane nějaký silně emoční moment, kdy někdo si něco nového uvědomí, tak stejně tak jako pro mě je to většinou silný moment, kdy tam cítím jako takový nějaký hluboký soucit a porozumění, jak sám se sebou v tu chvíli, tak s tím, komu se to podařilo. Celý film jsem probrečela, prostě se mi to tak strašně moc líbilo a bylo to tak hrozně hluboký, že jsem to nedokázala ještě střebat. To je úžasný, pro mě úžasný film, neskutečný. Klepu se úplně, protože jako je to tak nádherně zpracovan a ještě si tomu věnoval 10 let svého života. To je něco neskutečného. Pro mě nádherný zážitek. No já cítím, že tam je prostě všechno. Že to opravdu obsahuje ten, to, co je v tom názvu, tak ten film opravdu splňuje. A já to cítím a mám pocit, že jsem na ten film čekala celý život. Naše kamarádka provozuje kino v Českém Krumlově. A už se na to těší, až to bude promítat a já jí po dnešku potvrdím, že musí nasadit několik projekcí. Ježíš, já vám moc krát, děvčata, děkuju. Děkuju. Tajemství a smysl života. Tečka CZ